Pořádně, pořádně mu to zakoněj, mu to tyče do krku. Zvěř mu teplotu. Já jsem ještě nemocnej. Ne. Ne. Dej mu tady ten prášek, co tady je. Pukane tam. Popcorn, tady je. Dajte ten popcorn. Tom černý. Dej jeden popcorn, Mišo. Plepu. Jeden jídej. Ruky jako, ruky. Tak. No. A dej Honzovi léky, no. Plesky mu do pusy, pořádně mu, ať otevře pusu. Tak mu to zmáčkni takhle. No. Já jsem pořád nemocnej. Mami, mě je zima. Musíš ho přikryt. Nemůžu. Vem tady deku. Nikolko, vem tady deku, co máš tam na tom. Mami, mami, mě je zima. Tam je svíčka. Tam je na tom stolku. Já je zima. No, tam je. Jednu věta není. Vážení diváci, máte možnost předat poslední ministrem. Ale mě koukají nohy. Setkání s touto osobností bude pro mě. Mami, já tam jsem. Na Nikýsku, tady máš teploměr, Mudej. Tak pořádně mu to tam přimáčkni. Já to si nemusím, já jsem si tak dostal, co mám prostě dostala. Dobře, ale naopak, asi máte pravdu, že dá se to takto formulovat, však? Kolik má? No hele, já ti tady dám injekci a musíš mu dát injekci do zadku, protože je moc nemocný, jo? Tak na, předně ať otočí zadek. Mám ten zadek. Ne. Já bobím jako Nikolka. Ne, ty jo, Ty jo, mami. Nikolko, tak je do toho volky ještě. No to musíš dělat tady na prdílku, ne na kalhoty. Víc doprostřed musíš. Tak. Tam to líbí. Mami, já už jsem zdravej.